velká škoda. Já pak jsem taky hrál, ale já rozdíkal. Já mám to fakt nechci.
jenom pět. Já beru. Ještě to, no ten ne. Thank you.
jsem ty vole, sorry. Asi vezme time, když tak. Fakt. Asi vezme time, protože... Jako mě docela zase nervozuje, tak to... Přijedna, no. Tak, myslím, já jsem tady. Nebude to úplně carry performance, ale o to což tady ty teď dneska. Ok, super. Jo, jenom to fakt, jenom teď to udržíme. Proč máme hoře, máme dva breaky, jo. Podle mě to nemají na set, ale proti se těm kamerám. Já tady mám fakt takový mega špatný tačo na obraně. To je jedná pro koho? A když jdeš na podání? A na krátce na koho podávám, už jsme domů. Cože? A pak jsem na jara teda podávám. No. Já futbol na jara, no. To jsme fakt dobrý kat. Zkusím možná tak, zkusím nějaký lehký backend, zkusím to zkušenu zalivat. Mám ještě
Mám. Díky, Váňo. Jenom tohle, jenom tohle.